Ahoj, člobrdíci a člobrdinky. Tak máme zase rok za sebou. A že se toho událo. Vzpomínáš, Hurvajs, jak jsme byli v muzeu Grévin? Ale táťuldo, prosím tebe, ty si vůbec nevzpomínáš, že jsem tě loni učil, jak se to správně vyslovuje? Grévin. A jo, no jo, máš pravdu. Grévin. Ale bylo to tam moc hezký. Jak Karel IV. Přišel na tvůj koncert. No jo, jak jsem slavil těch mých 90 let. A Karel slavil 700 let. No jo, přece, tam jsme se setkali. Největší a nejmenší Čech. Ale teda, slušelo nám to spolu. Letos bychom taky měli těm našim fanouškům něco hezkého popřát, ne? Tak jo, takže taťuldo, můžeš začít. Vážení přátelé, Milé faninky a milí fanoušové, přejeme vám, aby ti, co vás vedou, se o vás příští rok pěkně starali do ničeho vás nezamotali a v problémech se příliš nemotali. a neměli příliš dlouhé vedení. Ha, ha. Jerry, lehni.